Čau. Hele, tohle Video bude takové informační video o rozmanité ženě, ženě, která je velice optimální, krásná, sebejistá, nenahraditelná, milovaná, ušlechtilá, nezastavitelná, tvůrčí. nápaditá. Je tu řeč o Naší Danče. Zdravíme tě, Dančo. Jaká je naše Danča? No spíš, kdo je naše Danča? I tak se to dá říct. To je Danča. Zase Danča. A dokonce jsme s Dančou udělali Malý rozhovor. rozhovor. Dančo, seš sexy? Proto ji uznáváme. Dančo, máš nás ráda? Čau, ty jsi pěkná! Kundice! Zašlimovaná. Dančo, chceš někoho? Chce svýho Míšu. Ne, Martina přece říkala, že chce. Makovce. Makovce chce! Do koho, Dančo, vlastně chceš? Jo, my jsme úplně blbí. Aha, dobře. Máte nějaké peprnosti, které byste na Danču prozradila? Ne, Co si myslíte o Danči stylu? takový jste bych chtěla mít taky. V ní třídě. Nestydím! Zkusíte! Tak, To a ještě jednu. A byla malá, přesně. My tě máme všichni strašně rádi. Počkej, co jsi to Ne. udělala za obličej? Chceš nám říct, že opovrhuješ tím, že tě máme rádi? To dát ale hrozně brzo. Teď by to měl někdo vypnout. Pojďte to někdo vypnout. Počkej, ne, já se ti trefím do notebooku. Už to odbíjáme od tématu. Ještě jednou. It's fantastic. Come on, Bobby. Hele. Tak se netlete, já to pak nevystřihnu. Nic mě kouslo do prdele. Naše. Videa. Ptáte se, čím je Danča tak výjimečná? Neptaj. Ale mohli by se ptát. No. Ano, ptáme. To se mi líbí. Ale my natáčíme.